Čau lidi, dneska jdeme ze školy domů, jo, nice. A jsem tady s speciálním hostem, jsem tady s mým bráškou. Čau. A budeme hrát pravda nebo úkol. Hráč nebo sráč? No tak hráč nebo sráč. Takže jdeme na to. Teď jsem se dělala chvíli to, protože bolí mě nožky. Už jdem dost dlouho, jako jo. Máme kamenušky, já nikdy neprohrávám. Počkej, kdyby to, tak já bych tu tašku tady prostě nejradši nechala, prostě jo. Takže jdeme na to. Dáme kamenušky, kdo začne jakože říkat hráč nebo sráč. Já neprohrávám. Kamenušky, papír, teď. Kamenušky, papír, teď. Kamenušky, papír, teď. Kamenušky, papír, teď. Ano, co říká? Tak jo, takže se to uděláme tu Prdel. A dostaneš, hele. Takže hráč nebo sráč? hráč. No, že nech tady ten mobil, dej mi ho a doběhni tam, kde já už tě neuvidím, od tohohle místa. 3, Trošku dolů tady. 2, Počkej. že? 3, 2, 1, teď! Já ti budu říkat, jestli uvidím nebo ne. Dělej! Ne, chytrá. Vidím. Furt. Vidím. Furt tě vidím. Ještě ruku a bílý vidím. Teď vidím bílý. Viděl. To je chytrá. To je taková škoda. Ne, já se nebudu schovávat. Jsi úplně blbá. Zalez tou hlavou. Nevidím. Dobré, pojď. Tvoje pocity? Já jsem se schovala. Ale jako... Jo, lítali okolo mě komáři, takže jsem úplně byla zasraná, že mě něco píchne, takže nice. Takže bráško, hráč nebo sráč? Tak určitě hráč. Ne? Vylez na ten balík. No. Jo. To je svině. Hlídej, jo. A zamávej nám na něm. Když tam někudy vlézt. Ale tady jsou ostruženy. Nice. Vlez tam, vole. Všimej si ostružen. To je prostý slovo, jste neslyšeli, jo? Nice. Zamávej. Doufám, že ho vidíte. Tady je. Tady je. Tak. Pojď. A my staráme si jeho věc. Schováme se mu. Nice. Jsme tady ve křoví. Bere ke kule. Kde máš mobil? Jo, tady. Nesnáším. Já jsem se tak lek. Okay. Dělej, prosím. Takže on říká mě? No dobrý, no. Hráč nebo sráč? Hráč. Hráč? Jo. Co ještě třeba? Disco, party. Takže... Já bych ti dal něco takového zlýho, no jenže. Nedávej to do té mikiny. Ale dám. Ne, tady jsou kopři. Ty vole. Nedělej. Máš půl minuty na to udělat 7 dřepů a 2 kliky. Ty vole, já chci taky se někdy domů dostat. A nebo 10 kliků s taškou. Teda dřepů. 1, 2, paty dole. 3, 4, 5, 6,
7. Dělaj dolů až. To se nepočítá. A 10, wow. Jo! Jsi debil. Hraješ nebo sráč? Tak určitě si hrát. No. Rozepni si na 5 sekund, ne. Zapni si tašku. Jsem hodná. Ty jo. Něco těžkýho. Já řeknu sráč. No, takže hraješ jenom sráč. Sráč. Takže v tom případě si prohrála. Neprohrála, já nemusím furt říkat hráč. A musíme vidět toto video ukončit. Ne.